V první řadě gratuluju vítězství Kladnu, který se hrál, si myslím, velmi slušný zápas. Bohužel my po slušné první třetině jsme doplatili potom na vyloučení a de facto po druhé třetině, kdy bylo stav, myslím, 5-0, tak už to utkání bylo rozhodnuté. My jsme po dlouhé době tady sehráli klidné utkání. Myslím si, že jsme od první chvíle dobře bruslili dneska, že jsme soupeře dostávali pod tlak a tím vznikaly i ty jejich fauly. Musím říct, že i ten náš výkon dneska vypadal slušně z toho důvodu, protože Šumper chtěl hrát hokej. Nepřijel jsem jenom bránit. Jejich situace asi je taková, že potřebují nějaký body ještě, aby se pokusili o desítku. Takže jenom nebránili a tím, že se snažili útočit, tak nám to trošku usnadňovalo cestu dopředu a dávali jsme góly. Takže dneska slušný výkon, v klidu, bez nervů, jsme za to rádi. Určitě by bylo na místě, aby domácí trenér řekl k těm změnám v kádru, jste asi nepřivítali to, že Jaroměřský zatím teda nebude. No zatím, pokud dneska do půlnoci nebude, tak už to nejde. Myslím si, že je to daný Olomoucí, která se ocitla v situaci, kterou ještě před měsícem nepředpokládali, a myslím si, že se zachovali tak, jak by se asi zachoval každý. Nechtěli by, aby proti ním hráli jejich hráč, třeba v případný baráži. Švaňhal tam, ten nás neuspokojil prostě herně. Dneska vidíme, hrajou mladí kluci a hrajou minimálně stejně dobře, ne-li líp. Takže tam to bylo celkem z naší strany jasný. Honza Hlaváč, jsme šťastní, a jiná změna, Honza Lukáš taky samozřejmě, jsme rádi, protože teď máme dva kvalitní golmany do další části. Ano, ale ten, jestli všechno bude tak má být, tak jak má být, tak on bude na mistrovství světa 18, tak jo, takže proto vlastně vznikla celá ta akce s tím Honzou Lukášem, protože jsme věděli, že vladařstvu nebude.